Nazdar pozemštění, vítejte u 6. dílu z tutoriálu na Blender. V dnešním díle si řekneme o materiálech, co to materiál je, jak se s ním pracuje, jak se dá upravovat. A v příštím díle si řekneme, jak se renderuje. A k tomu použijeme materiály, které se naučíme dneska. Materiál je soubor shaderů, ale jednodušší je říct, že je to prostě to, jak objekt vypadá. Objekt může mít různý počet materiálu, materiál může mít různý počet shaderů. K shaderům se dostaneme až později, nejdřív bych řekl něco k materiálům. Materiály můžeme upravovat v záložce v Properties panelu s ikonkou tohle kolečka. Tady můžeme vidět všechny materiály, který má objekt přiřazený. Můžu přidávat materiály plusem, můžu je odebírat minusem. Přidám materiál, tak se mi tady přidá slot, ale teď ten slot nemá přiřazený materiál. Takže já tomu slotu můžu přiřadit materiál ze všech materiálů, který mám v souboru, tím, že na něj kliknu. Teď mám na objektu přiřazený dva ty samý materiály, to jde taky, ale je to k ničemu. A nebo, když nechci přiřazovat materiál, tak můžu vytvořit nový materiál kliknutím na tlačítko New. Tadyhle v tom textovém poli můžu upravovat název materiálu a smazat materiál nemůžu, protože když zruším tady ten slot pro materiál, tak ten materiál tady pořád zůstane v souboru. Je u něj napsaná nula, že není použitý u žádného objektu v souboru, ale je tady a smaže se až potom, co ten soubor uložím, vypnu Blender a znova ho zapnu. Pokud to ovšem nechci, aby se mi smazal, tak můžu kliknout tady na to F-ko a tím řeknu, že se nemá smazat. Potom tadyhle dole vidíme, že je tady tlačítko Use Nodes. To je věc, která je kvůli renderovacímu engineu Cycles. To je tím, že ten Cycles není tak dobře implementovaný do Blenderu, tak musíme prostě pokaždý, když pracujeme s materiálem v Cycles, tak ťuknout na tohleto tlačítko. A to nám povolí s ním pracovat. Je to jenom u tohohle prvního materiálu, dál už vás to neotravuje. Někdy je lepší, než vytvářet nový materiál zduplikovat, takže pokud potřebujete jakkoliv, kdykoliv zduplikovat materiál, tak potom, co stisnu tlačítko F, tak tady vidím dvojku. Někdy je tam i bez Fka, ale teď tady, když ji tady nemám, tak stisknu F, vidím dvojku, ťuknu na dvojku, a je zduplikovaný a jeho původní kopie se mi tady uložila do materiálu. Nebo zduplikuju tak, že když už ho mám někde použitej, tak ho znova přiřadím a už tady to vidím bez toho F-ka. Teď to, co tady vidíme dole, to je shader, který má ten materiál. Ten materiál má jenom jeden shader a je to diffuse shader. Když to rozkliknu, můžu vybrat jiný shader. Každý shader má svoje nastavení, tadyhle dole. Může mít barvu, nemusí mít barvu, ale většina barvu má. Krom toho tady ještě hrubost a normála. To jsou takový náročnější nastavení až tak na později. Krom shaderu diffuse, který dělá jenom rozptyl světla, nic neodráží, tak pak je tady shader glossy, který funguje jako zrcadlo a když zvýším hrubost, tak to není 100% zrcadlo, ale rozptyluje světlo, takže je to jenom lesklý povrch. Pokud chci ten shader vidět, co dělá, tak je dobrý zapnout si renderovací náhled. Na render preview můžu přepnout v nastavení zobrazení v tomto menu, kde vyberu rendered. Kdo nemá úplně nejrychlejší počítače, tak se mu to bude sekat, protože je to náročný proces, už to v podstatě renderuje jenom ne na 100% kvalitu. Ta kostička je teďka šedá, protože mám shader glossy a ona odráží to šedý pozadí kolem, když to přepnu zpátky na diffuse, tak už to bude pěkně bílý, jak to má být. Tak. Krom shaderu diffuse a glossy je tady ještě shader emission. To je shader, který vyzařuje světlo. Momentálně to není vidět, protože tady nemám v okolí žádný jiný objekty, na který by mohl svítit, ale prostě svítí. Takže to je výhoda Cycles, což v původním renderovacím engineu nešlo. V Cycles prostě vyberu shader a funguje. Vyberu sklo a sklo funguje. To je velká výhoda.
pokud chci testovat nějaký materiály, tak je dobrý dát si sem trošičku komplexnější objekt. Takže zahodíme kostku a frknem si sem opičku. Trošku tak. Natočíme ji. Super. Teď když mám opičku, přiřadím jí materiál. Má materiál. Renderovat. A krásně se mi renderuje s materiálem. Jenomže teď má celá opička jeden materiál. Když sem přidám materiál další, změním mu barvu na modrou, tak opička je pořád bílá, protože všude má přiřazený materiál 001. Pokud chci někam přiřadit materiál 002, tak musím přepnout do editačního modu. Jinak, teď jsem se ještě vzpomněl, další dobrý náhled je materiálovej, protože pak vidíte barvy materiálu. Když máte solid zobrazení, tak vidíte všechno šedě. Takže pokud pracujete s materiálama a nechcete to renderovat, tak se hodí materiálový náhled. Takže přepnu do editačního modu a teď já vyberu všechny stěny, které chci. A tím, že jsem přepnul do editačního modu, tak se mi tadyhle dole zobrazily tři tlačítka. Vyberu materiál, který chci přiřadit na vybrané plochy a dám tlačítko Assign. To mi přiřadí materiál 002 na vybrané plochy. Pak tady jsou tlačítka Select a Deselect. A to dělá to, že vybere všechny plochy, které na sobě mají materiál vybraný tady. Select vybere a pokud mám vybraný všechny plochy, tak deselect odvybere. Někdy se vám hodí k vybírání, když máte objekt, který je tvořený jednou skupinou vrcholů a potřebujete vybrat tu skupinu vrcholů. Teď asi nevíte, o co jde, ale ukážu to tady. Když stisknu L, tak se mi vybere jenom oko. Proč se mi vybralo jenom oko a ne celá opička? Protože oko je oddělený. Když vyberu L a ťuknu ji na hlavu, tak se vybere všechno kromě očí. Je to oddělený od těch očí. Takže dobrá klávesová zkratka, pokud pracujete v editačním modu, tak L. Pokud nemáte tak výkonný počítač, abyste stíhali dávat renderovaný náhled, tak můžete v materiálu, máte tadyhle můžete rozkliknout spoiler preview a tady vidíte náhled toho materiálu. Ten náhled renderuje se to úplně normálně, jako kdyby to bylo ve scéně, proto to chvíli trvá, než se to aktualizuje a taky to brzdí počítač, takže pokud to nechcete, aby vás to brzdilo, nebo nepotřebujete na to koukat, tak je dobrý to mít schovaný. No a my se podíváme na další shadery, který jdou použít. Kromě Diffuse a tohle těch dalších bych se podíval na Transparent Shader. A ten je tadyhle. Transparent je normálně průhledná. Můžu vidět skrz. Funguje to. Další zajímavé je Translucent. Není to sem jako transparent, protože translucent je průsvitný a ne průhledný. To znamená, že nevidím skrz, ale světlo prochází skrz to, kdyby zatím byl nějaký objekt, tak by byl nasvícený. Víc, než kdyby nebyl. Kdyby to bylo ve stěně a chápete. Tak, další shader je sklo, to už jsem ukazoval. To se má další nastavení, můžete zvýšit roughness. Máte takový matný sklo. Ty tečky, těch se zbavíte. V dalším díle se podíváme na to. Teď tím, že je to náhled, kdybych nechtěl mít ty tečky, tak to musím renderovat na větší kvalitu a trvá to mnohem díl a nemohl bych to mít v náhledu. Další shader je Velvet, v překladu Samet. Je takovej zvláštní. Vyzkoušejte sami, kde se dá použít. Pokud hledáte nějaký shader a zkoušíte, co by tak šlo na to dát, tak doporučuji používat jenom ty BSDF. Ty jsou funkční. Ty zbylí jsou buď ve vývoji, anebo jsou pro jiný účel. No a my se vrhneme na materiály, který mají víc shaderů než jenom jeden. Než tak udělám, tak si pod to hodím, pod tu opičku si hodím rovinu, abych tady vyzkoušel zrcadlo, jak opravdu funguje. Protože spousta materiálů používá odraz a všechno ostatní, to je prostě zakomponování těch dalších objektů do toho materiálu a když mám objekt jenom jeden, tak nefungujou tak dobře. Nebo není to nechtě dobře vidět, fungujou pořád stejně. No a pokud si chci přidat další shader, tak na to potřebuju speciální nástrojový panel, takže si rozdělím obrazovku na dvě a v té druhé si najdu Node Editor.
V něm se pracuje s materiálama. Zase jsou tady postranní panely, tady pod plusem, anebo zase T a N funguje. Já si je schovám, protože je nepotřebuju. Tady musím mít vybraný, že edituju materiály, ani render layery, ani textury, nic, jenom materiály. A vidím tady materiál, který tadyhle mám vybraný. Momentálně mám tady ten materiál 001, tady vidím. A vidím, že je to shader velvet a nic dalšího. Protože v tomhletom panelu se pracuje s materiálama jako s nodama. Jako uzly, který propojují mezi sebou, který mají vlevo vstup a vpravo výstup. Tady ten uzel, node, se jmenuje material output a má jenom vstup a je to výstupní node toho materiálu. To je cokoliv, co tady namíchám z těch shaderů, z těchto nodů, pak projde a napojím do toho surface, tak to pak uvidím ve výsledku. Já už si to dám renderovat, abych viděl, co to bude dělat. Když zahodím, zase klávesové zkratky fungují úplně všude stejně, dám X, smaže se mi shader, nemám žádný shader na opičce a je celá černá, druhý materiál si zatím smažu, ten nepotřebuju. Klávesová zkratka Shift A mi vyhodí tuhle tu nabídku, protože tady nahoře už menu nefunguje, to funguje jenom pro 3D zobrazení. Vyhodím si nabídku a tady z nabídky shader vyberu diffuse shader a propojím to. A mám bílej diffuse shader. Upravím barvu na modrou, mám modrý diffuse shader. A teď vám ukážu, jak se dělá nejprofláknutější materiál, který použijete v 99% případů. To je kombinací dvou shaderů. Já si sem přidám druhý shader a to je glossy. Čili mám odraz a mám barvu. A teď je smíchám do sebe, jenomže když to tam naperu, takhle přímo tak to nefunguje. To mi tady uskočí do volume a volume ještě není implementovaný, to je potom bude na kouř a bude fungovat nádherně, ale ještě nefunguje. Takže já si přidám další shader a to je mix shader. Má dva vstupy a třetí neřízení poměru. Čili on smíchá tyhle ty dva shadery do sebe, napojím to a mám smíchaný dva shadery do sebe. Teď je ta opečka taková bílá, protože se hodně leskne, musím snížit faktor na druhou stranu. Teď je to 100% diffuse, tady dáme takhle. Tak, teď je to diffuse a má bílý odlesky. Ten glossy bude bílej, protože to je barva odlesku, když bych ho dal zelený, tak odlesky budou zelený, ale to já nechci, protože světlo mám bílý, takže ho necháme bílej. A to by byl teda ten nejzákladnější materiál. Takhle se to míchá. Můžete kromě mix shaderu sem použít ještě add shader, ten je taky spojuje do sebe, ale není tady faktor, ten je nějak nadspět do sebe, nevím přesně ten princip, ale funguje to. Taky jiný kombinace. A potom si to můžete zmixovat z libovolných shaderů, chcete. K materiálům jenom řeknu to, že je to hodně velká kapitola, takže mám v plánu udělat ještě jeden díl, protože tohle to fakt používáme jenom jednu záložku z celého té nabídky, jenom ty shadery. Jenom nic jiného jsme nepoužili. Čili na celý ten zbytek chci udělat ještě tutoriál, jak se to dá všechno použít, k čemu je to dobrý a potom teprve udělat ty materiály, které vypadají realisticky. Já jsem tady mluvil v zrcadlech, tohle zahodím, když si vybereme tu spodní desku, kterou jsme se sem přidali, vyberu třeba tenhle ten volný materiál a dám to na glossy. A mám zrcadlo, protože roughness je nula, je to hladký, takže odráží úplně přesně jako zrcadlo. Když přidám roughness, tak už je to takový matný a není to úplně zrcadlo, je to spíš nějaký lesklý kov. Já vím, že tohleto video bude dlouhý, protože je to obrovská kapitola, ale co jsem chtěl říct, už jsem řekl, kdo už chce skončit, může skončit teďka, tohle už je jen dodatek, ve kterém vám chci ukázat, jak se ty materiály dají krásně nakombinovat a co z toho potom vznikne. Tadyhle mám takový pěkný materiál, těch nodů už je tam potom víc a když dám render preview, tak vidíte, jak krásně to vypadá. Krásná dlaždička. A to v modelu je to úplně rovná deska. Když si dám solid zobrazení, je to úplně rovný, není tam žádný zvlnění, nic tam jsem to nemodeloval, je to úplně jednoduchý kvádr,
který je vyrenderovaný, potom vypadá takhle, dělá to takovýhle mapy. A to se všechno dá docílit pomocí textur, ale ne klasických textur. Tohle je textura, která říká, kde se to má lesknout a kde nemá lesknout. A ještě je tam displacement. V příštím díle se na to podíváme, nebo ne v příštím, ale až v tom dalším na materiály. Ale tady jde o to, že když tohleto všechno vyházím a nechám tam jenom diffuse shader, tak teď je to jenom textura. Když se to správně namíchá do sebe, takhle, tak to vypadá takhle pěkně. A to by bylo v tomhletom díle všechno, co jsem vám chtěl říct. Děkuji, že jste to shlídli až do konce a uvidíme se u příštího dílu.